Dobrý den, Thermomix chytré vaření s Jitkou. Dneska si ukážeme, jak si uvařit lososa ve smetanové omáčce se žampiony. Co budeme potřebovat? Smetana, žampiony, bílé víno, sůl, pepř, cibule, citron, losos, brambory. Já si je trošku brambory zpestřím květákem, takže pár růžiček květáku, muškátový ořech mletý a hladká mouka. Pojďme se pustit do vaření. Zahájíme si vaření a do nádoby dáme půl litru vody. Vynulujeme váhu. Tak ještě štíbet. Tak. Jako další dáme čajovou lžičku soli. Umístíme varný košík. A přidáme do něj 600 gramů brambor. Já si přidám brambory a květák. Tak, přiklopíme. Dáme další a vymažeme si varomatácek máslem. Co je varomatácek, si ukážeme. Je to tady z té varomamísy a nádoby, tak ta horní část je varomatácek. Varomatácek máme vymazaný a filety s lososem já už mám posolené, popepřené, ještě je zakapeme citronem. Uložíme lososa na varomatácek a položíme na varomamísu. Tak. Dáme ho kůží dolů. Ještě se nám vyjde čtvrtý losos. Umístíme varoma do pozice, užijeme víko bez nasazené odměrky. Umístíme lososa, zavřeme víkem, dáme další a budeme 30 minut vařit. Losos se nám bude dělat v páře. Mezitím, co se nám dělají brambory a dusí losos, tak se podíváme, co budeme dělat dál. Budeme vyndavat brambory, lososa odložíme také stranou, vyprázdníme mixovací nádobu a připravíme si cibuli. Poté přidáme máslo, 2 minutky budeme restovat. A potom budeme přidávat smetanu, mouku a na závěr houby. Přes 3 tečky si zavřeme náhled a vrátíme se zpátky k vaření. Máme dovaříno, odložíme si varomamísu stranou. Vyndáme varný košík a použijeme k tomu naši stěrku. Pomocí zobáčku zahákneme a vyndáme varný košík. Jako další sundali jsme i lososa, budeme udržovat teplý. Vyprázdníme mixovací nádobu. Dáme 100 gramů cibule. Tak dáme další. Nasadíme víko. Tentokrát dáme i odměrku. A budeme 5 vteřin sekat. Stěrkou setřeme cibuli dolů. A jako další přidáme 10 gramů másla. Tak dáme další, opět nasadíme víko. A budeme 2 minutky restovat na 120 stupňů, rychlost 1. Máme dorestováno, teď si ukážeme, jak si zvážíme smetanu. Tak na víko si postavíme misku, dáme další a zvážíme se 200 gramů smetany. Ten kelímek by 200 gramů měl mít, tak uvidíme. Tak. No, nemá, má 140, takže ještě přidáme. Tak máme 200 a přidáme 2 lžíce hladké mouky. Dáme další a promícháme.
si na to vezmu takovýhle pomocníka a hezky promícháme mouku se smetanou. Tak máme promícháno a jako další krok smetanu se smíchanou moukou teďko budeme lít dovnitř do Thermomixu. Tak máme tam, dáme další a přidáme 150 gramů smetany na vaření. Já opět použiju tuto smetanu. Přidáme 150 gramů žampionů. Tak a jich dám trošku víc, co jich tady máme. Máme 160 a 50 gramů suchého bílého vína. Ještě trochu. Máme 50. Dáme další. Zavřeme odměrkou a budeme ještě 5 minut vařit na dvojku. Přidáme špetku muškátového ořechu. Dáme další. Čajovou lžičku soli. Špetku umletého pepře. Dáme další. Nasadíme opět víko, další a 12 minut ještě necháme povařit. Máme dovařené a můžeme nadávat.